V minulých videích jste mohli vidět, jak Call of Duty Modern Warfare je detailní hra. A proto jsem se v dnešním videu rozhodl, že si rozebereme a ukážeme 21 detailů, o kterých jste asi zřejmě ani nevěděli. Ahoj, já jsem Maris Bak, vítám tě u dnešního videa. Protože hodně z vás psalo, že by chtělo další video z Call of Duty, tak jsem se rozhodl, že uděláme video o detailech, protože za mě Call of Duty je jedna z nejvíc detailních her. Vývojáři mysleli úplně na maličkosti, kterých jste si ani nevšimli, jsou tam některé easter eggy. Pokud se ti video bude líbit, nezapomeň dát like, odběr, odklikni zvoneček, ať ti neuteče další video. Já už to nebudu zdržovat, jdeme na to. Enemy at the buses. We've got control. Enemy at the courtyard. Enemy at the courtyard. Enemy at the missile launchers. Got you. It's about picking the right tool for the job. Now you're nothing. Thank you.
What the fuck are you doing? Yourself out, boy. Já doufám, že se ti dnešní video líbilo. Napiš mi určitě dolů do komentářů, který detail tě nejvíc zaujmul, nebo mi napiš, o kterém detailu už si věděl a všiml si ho ve hře. Pokud jsi fanouškem Call of Duty Modern Warfare, můžeš se stavit na Twitch, dole v popisku videa máš odkaz, streamu každé pondělí, středa, pátek, občas i o víkendu, tak doraž, nezapomeň dát follow, ať ti stream neuteče. A taky dole v popisku budeš mít odkaz na Cyberzone, kde se můžeš registrovat a zahrát si nějaký turnaj o ceny, anebo teď tam soutěží o Call of Duty Modern Warfare tričko. Tak určitě klikni a zúčastni se. Uvidíme se u dalšího videa, já ti děkuju za pozornost, měj se, čau.